Dobrý den, přátelé! Začíná nový týden, je pondělí 9. října, přičemž do konce roku zbývá už jen pouhých 83 dní. A v tento 282. den roku má svátek Štefan, což je varianta jména Štěpán, která je velice oblíbená u našich slovenských sousedů. Původ a význam obou jmen je shodný. Jedná se o prastaré jméno s řeckým původem, které má i v dnešní době co říci. Jméno dělá ze svého nositele doslova vítěze, mimo jiné mu uděluje symbolický věnec vítězství. Ženskými variacemi jména jsou Štěpánka nebo Štěpána. Českou podobou jména je Věnceslav, která jsou významově příbuzná i se jmény Vítězslav, Viktor nebo Zikmund. Jméno má mnoho cizojazyčných podob, většinou foneticky velice podobných, ovšem jsou tu výjimky. Ve francouzštině je to například Etienne a ve španělštině Esteban. Slovenština jméno užívá také jako Števo nebo Pišta. A maďarština jako Ištván nebo Čépán. Ruskými verzemi jména jsou pak Stefan či Stepan, polskými Stefan či střepan, jméno v psané podobě začínající s hlukem souhlásek S-Z-C-Z. -Z -Z". Jak bylo řečeno, jméno má řecký původ a vzniklo z řeckého jména Stefanos s významem věnec. Přeneseně se tedy vykládá jako ověnčený, oslavený, vítěz nebo korunovaný. Ve Starém Řecku se totiž vítězové a významní lidé korunovali vavřínovými věnci. Je nutno dodat, že jméno Štefan je nezřídka používáno i jako příjmení. Štefanů je u nás údajně, protože statistiky jsou staré, 12 029 a tudíž se jedná o 63. nejčastější jméno dle jméne statistiky. A spolu se Štefany dnes slaví i Sáry. Navíc je dnes světový den tažných ptáků a světový den pošty, což si nepochybně uvědomuje i ministr vnitra a snaží se, co mu síly stačí, z té české udělat světovou tím, že ji rozprodá a převede bůh výkomu, a ta se rozletí do světa jako ti tažní ptáci. Tak, a je tu čas pro malé historické okénko. V roce 1410 je poprvé v listinách zmíněn pražský staroměstský Orloj. V roce 1917 vznikl v Rusku československý armádní sbor, jehož mužstvo zanedlouho dosáhlo počtu 40 000 vojáků. V roce 1928 došlo k největší české stavební katastrofě. V Praze se na rohu ulic na Poříčí a biskupské sesul k zemi dokončovaný sedmipatrový obchodní dům Jakeš i s 87 dělníky. V roce 1929 byla zaregistrována nová značka československých motocyklů Java. Jméno firmy vzniklo složením jména zakladatele Františka Janečka, který zakoupil licenci na výrobu motocyklů Vanderer. A téhož dne i roku se narodil herec Vladimír Menčík. Roku 1931 se uskutečnilo první rozhlasové vysílání ze záznamu na voskové desce reportáž Josefa Laufera z fotbalového utkání Československo-Jugoslávie. No a je tu rok 1967, v němž byl Ernesto Guevara zvaný Če, zajat bolivijskými silami za pomoci CIA. Bolivijský prezident René Barentios nařídil 9. října 1967 Guevarovu popravu. Poprava byla provedena v málo přístupné vesničce La Gera tak, aby rány vypadaly jako rány z boje. Pohřben byl tajně do hromadného hrobu poblíž přistávací dráhy v bolívijském městě Valergrande. Che Guevara byl lékař, spisovatel, vůdce partizánů, diplomat a vojenský teoretik. Šlo o významnou postavu kubánské revoluce a jeho stylizovaná vizáž se stala všudy přítomným kontrakulturním symbolem spoury a globálním znakem populární kultury a to až do dnešní doby. V roce 1969 zakazuje československá vláda v Praze vycestování jednotlivců na západ díky obrovskému počtu emigrace. 9. října 1970 došlo k premiéře českého vědecko-fantastického dobrodružného filmu Boživoje Zemana na kometě podle románu Žila Verna. A v roce 2011 Josef Váňa vyhrál s koněm Tjumen po třetí velkou Pardubickou. Celkově to bylo Váňovo osmé vítězství. V roce 2017 předseda Ano 2011 Andrej Babiš a Jaroslav Altínek jsou obžalováni za podvod s financováním Čapího hnízda. A jak vidno, je to takový nekonečný seriál něco ve stylu telenovel, který se vytáhne na obrazovky v době, kdy není čím babiše pomlouvat, anebo je potřeba něco mediálně přebít. Třeba takové bohulibé akce, jako je dozimetr. Ale pojďme dál. Roku 2021 končí druhým dnem volby do poslanecké sněmovny parlamentu České republiky. Výsledkem je mimo jiné odchod KSČM a CSSD ze sněmovny. V těchto volbách lidé konečně pochopili, co je to skutečný pokrok a demokracie a zvolili současnou pěti demoliční skvadru. Tak to by bylo malé historické okénko u konce a jsou tu dvě pranostiky pro dnešní den. Ta první praví, je-li déšť na svatého diviše, bude mokrá zima. A ta druhá, kdo se těší, že do diviše zasel, ať se netěší na úrodu. Pranostiky doplním teplotními rekordy ze záznamu pražského Klementína. Nejchladněji bylo v roce 1912 0,3 stupně Celzia. A nejtepleji v roce 1997 to bylo 23,3 stupně Celzia. Tím je úvod vyčerpán a monitor se vydává na svou pouť mediálním prostorem. Na začátku se podíváme do Zakavkazka. Je tu PP Escobar v překladu zvědavce. Náhorní Karabach již není. Nakonec se to povedlo. Náhorní Karabach neboli republika Arcach už není. Přestane existovat 1. ledna 2024 a také v první den ruského předsednictví ve skupině BRICS 11. Všechny autonomní státní struktury budou zrušeny podle dekretu podepsaného hlavou republiky Samvelem Šahramanianem. Obyvatelé zhruba 140 tisíc z toho 99 arménských křesťanů mají na výběr, který vlastně není volbou seznámit se s podmínkami reintegrace předloženými Azerbajdžánskou republikou a zůstat nebo odejít do Arménie natrvalo. Exodus předvídatelně pokračuje. Nekonečný had vozidel zahlcuje horské silnice v krásné krajině, kde po staletí žili generace arménů. Od čtvrtečního večera odjelo směrem k Sjuniku přes 70 tisíc arménů. Azerbajžanská vláda v Baku vyslala do Stěpana Kertu policejní bezpečnostní síly. Bývalý ministr zahraničí Ruben Vardanian oligarcha byl zadržen azerbajžánskou bezpečností, když se snažil odjet do Arménie a vmísil se mezi uprchlíky. Ruského občanství se vzdal v loňském roce, když se přestěhoval za prací do Arcach. Pravděpodobně bude propuštěn. Ostatní takové štěstí mít nebudou. Všichni odcházející jsou důkladně prohledáváni. Baku varovalo, že každý arcařský prominent, politický i vojenský, bude zajat. Tak toto bohužel končí. Příběh o tom, jak banda podvodníků tým Pašiniana v Jerevanu osobně profitovala z geopolitické záminky. Arménský premiér Pašinyan oznámil, že za několik dní bude mít za to, že v náhorním Karabachu už žádní arméni nejsou. V překladu, ti, kteří se rozhodli zůstat, budou považováni za Azerbajžance. Pro Baku však arméni z Arca zůstávají navždy armény a tedy předmětem podezření. Vše se točí kolem Zangezurského koridoru. Armenští kněží začínají žádat lidovou moc, aby přišla se změnou režimu v Jerevanu a zachránila národ. Je jasné, že Syunik bude dalším arménským územím, které padne, vzhledem k tomu, že na jeho strategickou polohu mají zálusk Azerbajdžán i Turecko. Pokud Bako Syunik obsadí, arménským pravoslavným kněžím bude určitě horko. Základním faktem je, že příměří mezi Arménií a Azerbajžánem z listopadu 2020 za účasti Ruska nerespektoval ani Baku, ani Jerevan. Moskva neudělala mnoho, kromě toho, že ukázala, že Pašinian vydal arcach Baku, což je samo o sobě nehorázné a porušení příměří. Představte si, že by se napadená země vzdala předmětu války ve prospěch útočníka. To, co Baku skutečně chtělo, bylo otevření Zangezurského koridoru a to bylo také součástí příměří. Koridor měl být pod kontrolou ruských stráží. Jerevan proto nic neudělal. Baku ze své strany neustále provokovalo potičky v Arcach a v Sjuniku. A navíc nerespektovalo klauzuly stanovující vybudování silnice umožňující arménům cestovat tam a zpět do Arcach. Baku ve skutečnosti zablokovalo Arcach tím, že převzalo Lačinskou silnici. Pokud jde o koridory, Zangezur je příslovečnou čínskou výhrou. Azerbajdžán se spojuje se svou anklávou Nachyčevan a Turkem. Rusko získá silnici vedoucí přes Baku a Jerevan, Arménie se otevře mezinárodnímu obchodu a Irán je spokojen, že zprávce bude bývalý majitel místa Rusko. A v tom je ten háček. Obvyklým podezřením se nelíbilo, že se do Arménie vrátí ruští strážci. A tak tuto klauzuli prostřednictvím svého agenta Pašiniana sabotovali. Záznam ukazuje, jak se tým Pašiniana v posledních měsících choval. Arménská první dáma navštívila Kiev, Jerevan předal Ukrajině humanitární pomoc – Proběhla společná vojenská cvičení s USA, zběsilé vracení se amerických a unijních politiků a nevládních organizací. Vztahy s Moskou se rychle zhoršují. Jerevan, šťavnatý strategický cíl, se dostává do rukou hegemona a jeho vazalů. Není náhodou, že v Jerevanu sídlí druhé největší americké velvyslanectví na světě. Jisté je tedy jedno za Kavkasko bude i nadále v plamenech. Říše chaosu znovu udeří. Není jasné, co se stane se Zangezurem a zda a kdy Pašinian bude jednat. Vždy existuje vzdálená možnost, že se Pašinian, podněcovaný svými západními poradci, pokusí uzavřít s Alijevem dohodu, která by vynechala Rusko. Ruské ministerstvo zahraničí si nebere servítky a poznamenává, jak Jerevan přehodil výhybku v politice a hledal podporu Západu místo úzké spolupráce s Ruskem a Azerbajdžánem. A jak Pašinian na jednáních v Praze a Bruselu v rámci EU uznal územní celistvost Azerbajdžánu, ale nezabýval se právy a bezpečností karabašských arménů. Ministerstvo zahraničí Pašiniana vesmě zvaruje, že na rozdíl od západu, který se v organizování barevných revolucí docela vyznal, se Moskva do takových aktivit nepouští. Zároveň arménskými médii na příkaz úřadů proběhla zběsilá proti ruská kampaň. Jsme přesvědčeni, že arménské vedení dělá obrovskou chybu, když se záměrně snaží zpřetrhat mnohastrané a staleté vazby Arménie s Ruskem, a udělat ze země rukojmí západních geopolitických her. Jsme přesvědčeni, že si to uvědomuje i drtivá většina arménského obyvatelstva. Nože, šéfka USAID v překladu Agentura Spojených států amerických pro mezinárodní rozvoj. Samantha Báčit Crazy Powerová, tedy šílený blázen Powerová, je právě teď v Arménii, a potvrzuje podporu USA arménské demokracii, suverenitě, nezávislosti a územní celistvosti a závazek řešit humanitární potřeby vyplývající z Náhorního Karabachu. Nesmysl. Jde jen o to, aby říše chaosu dobila strategické aktivum v blízkosti Ruska. Arménie je členem OSKB a EAEU. V Arménii se realizuje více než 25 projektů USAID. Proč by se současná administrativa Věrevanu vůbec starala o pár ztracených duší v arciách. Jen si dovolím k tomu dodat. Proč jen mi to připomíná arménskou genocidu s přibližně 1,5 milionem zabitých Arménů během let 1915 až 18? A jen tak mimochodem, Podobné genocidy prováděli Turci na místním obyvatelstvu v tomto období i v Řecku a v Íránu. Druhý příspěvek je znecenzurované pravdy. Dostáváme se do závěrečné fáze největší dluhové spirály v historii lidstva. Nejzadluženější země světa, jejíž bohatství bylo dlouho založeno na petrodolaru, nekonečných válkách, a tištění bezcených papírků se dostala do situace, kdy se nejspíš již naplno projeví nejen rekordně vysoké zadlužení, ale také dedolarizace nemalé části světa. Avšak Spojené státy nejsou jedinou zemí, která má v podstatě nesplatitelné dluhy. Takových zemí je zejména v Evropě víc. Zdá se, že cílem této řízené destrukce ekonomik, která byla značně urychlena falešnou pandémií, je zavedení digitální programovatelné měny. Znehodnocené měny budou zřejmě během relativně krátké doby přeměněny na CBDC a hotovost mezi tím zmizí. Analýza amerického ekonoma se již nad tímto pravděpodobným cílem destrukce finančního systému nezamýšlí, nicméně probírá situaci, ve které se aktuálně nachází všechny země, které již dlouhodobě žijí na dluh. Dále již analýza ekonomické situace od amerického ekonoma Michaela Snydera, který si uvědomuje, že drtivá většina lidí vůbec netuší, v jak tíživé situaci se země nachází. V analýze se samozřejmě věnuje hlavně Spojeným státům. Dosáhli jsme závěrečné fáze největší dluhové spirály v historii. Na začátku června byl náš státní dluh. 31 bilionů 467 miliard 639 milionů 287 tisíc 894 dolarů. Dnes vzrostl na 33 bilionů 442 miliard 148 milionů 619 617 dolarů. To znamená, že jsme za pouhé tři měsíce přidali téměř 2 biliony dolarů ke státnímu dluhu. Je to největší dluh v celé historii naší planety a nikdy nebude splacen. Naše dluhová spirála dosáhla konečné fáze a vše, co nyní můžeme udělat, je prodlužovat utrpení. Pokud se budeme i nadále exponenciálně více zadlužovat, možná se nám podaří prodloužit náš zdánlivě nekonečný večírek o nějakou dobu déle. Zničili jsme světlou budoucnost, kterou naše děti a vnoučata měli mít už dávno, takže je vlastně jedno, co teď uděláme. To, co nám naši politici dělají, je skutečně zločin proti lidskosti. A to nemluvím jen o Spojených státech. Politici po celém světě se odávali největším dluhovým orgím v historii lidstva a několik let se zdálo, že jim to projde. Nyní ale úrokové sazby rostou a na dluhopisových trzích panují velké otřesy. Následující je ze CNN. Kolaps státních dluhopisů po celém světě posunul náklady dluhu některých zemí na úroveň, která nebyla zaznamenána za více než deset let. To je špatná zpráva pro zadlužené vlády, ale také pro peněženky milionů hypotečních dlužníků, akciových investorů a korporací. Výprodej byl podpořen očekáváním investorů, že hlavní světové centrální banky budou držet úrokové sazby vysoké déle, aby srazili inflaci na své cíle. Funguje to takto. Vlády, které chtějí získat peníze na veřejné služby a investice, vydávají dluhopisy. Dluhopis poskytuje způsob, jak si půjčit peníze od investorů na stanovenou dobu s povinností pravidelně platit úroky posledních týdnech výnosy dluhopisů dosáhly velmi znepokojivých úrovní. Pokud to bude pokračovat, vlády po celém světě budou brzy čelit obrovským problémům. Když oficiální úrokové sazby rostou, zvyšují se také očekávání investorů ohledně výnosů dluhopisů, známých jako výnosy. To přiměje investory k prodeji dluhopisů, které aktuálně drží, a nákupu nově emitovaných dluhopisů, které nabízejí vyšší úrokové platby. Při prodeji dluhopisů jejich cena klesá. Stručně řečeno, když výnosy rostou, ceny dluhopisů klesají. A výnosy jednoznačně vzrostly. Výnos 30 letých amerických vládních dluhopisů, známých jako Treasuries, v úterý poprvé od roku 2007 vzrostl na 5%. V Británii vzrostl tento týden také výnos 30-letých dluhopisů na 5%, což je nejvyšší úroveň za více než dvě desetiletí. Výnosy dlouhodobých německých dluhopisů se vrátily na úroveň naposledy zaznamenanou v předvečer dluhové krize eura v roce 2011 – Výnosy italských desetiletých dluhopisů ve středu vzrostly na 5 což je nejvíce od roku 2012, kdy byla krize v plném proudu. Teď už z toho nepořádku není cesta ven. Kdybychom se od začátku chovali zodpovědně, výsledek by byl jiný. Ale v tuto chvíli je náš osud téměř spečetěn. Naši politici samozřejmě nikdy neměli v úmyslu změnit kurz ve skutečnosti dál utráceli peníze jako opilí námořníci. Americká vláda nedávno přidala ke státnímu dluhu 275 miliard dolarů za každý den. Celkový dluh USA je nyní 33 miliard 442 milionů dolarů před pouhými dvěma týdny dosáhl 33 bilionů dolarů a jeho tempo se zvyšuje o bilion dolarů za měsíc. Co je ještě více frustrující, je to, že peníze se ani nevykládají efektivně. A v mnoha případech se plítvá na extrémně nepodstatné věci. Federální úředníci čelili kritice za to, že během pandemie, kdy téměř všichni zaměstnanci pracovali z domova, utratili 3,3 miliardy dolarů za luxusní kancelářský nábytek. Ohromné výdaje americké vlády zahrnovaly téměř 250 tisíc dolarů za piknikové stoly na solární pohon pro CDC a 120 tisíc dolarů za luxusní kožená křesla Ethan Allen. Půjčujeme si a utrácíme peníze exponenciálním tempem a všichni víme, jak to skončí. Skončí to tím, že americký dolar bude mít o něco větší hodnotu než toaletní papír. To je bod, který autor Robert Kisioky velmi výmluvně vyslovil během nedávného rozhovoru. Robert Kisioky, slavný autor fenomenální knihy o osobních financích Bohatý táta, chudý táta, se podělil o své názory na to, jak se odpoutat od fiat měny v těchto děsivých časech rozbitého bankovního systému. Podle jeho názoru dolar ztrácí kupní sílu a v nepříliš vzdálené budoucnosti bude mít o něco větší cenu než toaletní papír. Během svého vystoupení v nedávné epizodě Decentralizace TV, kterou moderovali Mike Adams a Todd Pitner, Kiyosaki poukázal na to, jak nedostatek finanční gramotnosti ve Spojených státech brání lidem a dokonce i administrativě prezidenta Joea Bidna vyrovnat se se současným hospodářským poklesem. Právě nedávno byl znovu zvýšen dluhový strop. A protože v našich školách neexistuje žádné finanční vzdělávání, žádná koncepce bonity, náš dluh se zvýšil o 1,8 bilionů dolarů. Ratingové agentury Fitch Rating Service snížily hodnocení Spojených států, přičemž jejich úvěrový rating klesl z AAA na AA+. Jsme na kolizním kurzu směrem ke katastrofě. To je pravda. Jsme skutečně na kolizní cestě ke katastrofě a většina Američanů si neuvědomuje, co se děje. Zdá se, že většina američanů věří, že za všechny půjčky a výdaje, které jsme udělali, nikdy nebudou mít žádné vážné důsledky. A to proto, že většina američanů nerozumí základům ekonomie. Pokud náš dluh po dlouhou dobu narůstá mnohem rychleji než náš příjem, vždy to způsobí bolest. Pokaždé. Pokud jste se někdy přistihli, že se topíte v dluzích, přesně víte, o čem mluvím. Nyní se celá naše země topí v dluzích a naši politici k tomu dluhu přidávají každý měsíc stovky miliard. Tohle neskončí dobře a to by mělo být každému jasné. V tuto chvíli se naši politici ze všech sil snaží udržet dluhovou spirálu v chodu, ale hodiny běží a čas se rychle utíká. Co k tomu dodat? U nás. U nás je všechno v pořádku, protože my máme tu nejodpovědnější vládu na světě. A teď tu mám komentář Jeleny Paniny z Rustratu. Je hlavní příčinou konfliktu Hamásu s Izraelem americký kovbojský útok na Saudy? Abychom mohli odpovědět na tuto otázku, musíme nechat stranou detaily, jako je spor o status mešity Al-Aqsa v Jeruzalémě a jít o úroveň výš. Jak si vykládat zdánlivě sebevražednou vojenskou operaci palestinských skupin vedených Hamásem proti Izraeli Srogali a šáhit mobily proti železné kopuly a tankům IDF? Abychom mohli odpovědět na tuto otázku, musíme nechat stranou detaily, jako je spor o status Mešity al-Aqsa v Jeruzalémě a věnovat se této otázce. Washington byl v posledních týdnech na Blízkém východě velmi aktivní a prosazoval tzv. bezpečnostní pakt se Saudskou Arábií. Podle něj by se Riad výměnou za americké obrané záruky a pomoc při rozvoji civilního jaderného programu měl distancovat od Číny a Ruska, a poprvé v historii navázat diplomatické vztahy s Tel Avivem. Podpis takového paktu by měl při nejmenším tři dalekosáhlé důsledky. Prvním z nich je oslabení pozice Iránu a současně úder mezinárodní prestiži Číny, která nedávno usmířila Teherán a Riyad v rámci třístranných rozhovorů. Americká média se netají tím, že myšlenka vytvoření osy USA, Izrael, Saudská Arábie je zaměřena především proti diplomatické ofenzívě Číny na Blízkém východě. Návrat Saudské Arábie, která sotva vstoupila do BRICS, na oběžnou dráhu amerického vlivu má v předvečer voleb v roce 2024 výrazně posílit Bidenovu pozici, to by byl druhý důsledek podpisu paktu. Zejména pokud Washington prodá Riádu prudké zvýšení těžby ropy v rozporu s dohodami OPEC, kvůli nímž se vše dělá. Uznání Izraele ze strany Saudů by v podstatě ukončilo myšlenku palestinského státu v hlavním městem východní Jeruzalém. Zde stojí za zmínku, že navzdory požadavku na ústupky ze strany Izraele v palestinské otázce, který korunní princ Mohamed bin Salmán vyslovil v záříovém rozhovoru pro Fox News, světová média záhy přihodila novou verzi. Bin Salmán údajně vyjádřil ochotu dohodnout se s Tel Avivem, i když ten Palestincům neučiní žádné vážné ústupky. Na pozadí těchto plánů se sebevražednému chování Hamásu dostává vlastního vysvětlení. Jeho cílem není vojenské vítězství nad Izraelem. Naopak jeho vítězstvím bude spíš přehnaná reakce Tel Avivu na palestinský útok. Saudové, kteří se prohlašují za vůdce arabského a islámského světa, nebudou moci ignorovat plnohodnotný zásah IDF pásmu Gazy, a poté se myšlenka navázání jejich diplomatických vztahů s Izraelem a s ní i bezpečnostní pakt s USA ukáže jako mírně řečeno irrelevantní. Pokud by současná eskalace nestačila, přidá se k ní Hezbalách, který zmínil, že v případě pozemní operace IDF v pásmu Gazy otevře druhou frontu proti Izraeli. Jádrem současné eskalace konfliktu mezi Hamásem a Izraelem je tedy snaha Washingtonu obnovit svůj vliv na Blízkém východě prostřednictvím neobratného zgrácí slona v porcelánu flirtování s Riádem, popírající o složitost regionálních a globálních rozporů. To, co máme před sebou, je přímým důsledkem dlouhodobě prokazatelného selhání Spojených států jako světového arbitra. Jejich snaha získat zpět toto ztracené postavení za každou cenu jen zvyšuje neklid ve světě. A teď na chvíli nahlédneme do Polska. Je tu dzenik političny a Marek Galaš. Volba nebo výběr? Na co mají Poláci skutečně právo? Nadcházející parlamentní volby v Polsku slibují být přelomovým bodem v dějinách moderního Polska. Politické problémy, ekonomická a migrační krize, poškozené vztahy se sousedy to vše vypovídá o rozkolísanosti polského politického systému a slábnoucího vlivu Poláků na osud země. Pochod milionu srdcí ukázal, jak moc Polákům záleží na budoucnosti, jak moc jsou připraveni něco změnit. Donald Tusk tvrdí, že se na pochodu sešel milion lidí, Varšavská radnice se naopak domnívá, že se pochodu účastnilo kolem milionu lidí. Geopolitická situace kolem polských hranic jen posiluje obavy Poláků, že současná vláda hodlá naši zemi zatáhnout do dalšího pochybného dobrodružství, z něhož se Polsko v rámci hranic, kterému v současnosti náleží, nemusí vymanit. Strana právo a spravedlnost se ve své snaze o třetí volební období dostává do dimenze hašteření a pomluv, političtí soupeři jsou na státní úrovni odváděni z cesty, zapojují se archivy a tajné služby, veškerá špína oponentů se dostává na světlo světa, všechny pomluvy, urážky nadsti a anonymní udání se používají jako důkazy, média už nejsou exponentem doby svobody slova. Svobodná média jsou vystavena útokům a nátlaku ze strany těch, kteří jsou u moci. Portály vrealu 24pl nebo nczas.com již utrpěli své volí úřadů ABV a dalších jako onet.pl, tvn24 a další jsou pod neustálým tlakem a mnoho novinářů bylo vystaveno prohlídkám a výslechům. Provládní média, zejména TVP, se podílejí na propagandě současné vlády a na umlčování nežádoucích informací. Policejní brutalita se stává běžnou záležitostí a s se termínem voleb je na pomoc policii při rozhánění protestujících v případě vítězství práva a spravedlnost s jasným náskokem ve prospěch opozice nasazována armáda, a to i zahraniční. Četné průzkumy veřejného mínění, exit poly a internetové platformy nakonec přinesou objektivní obraz výsledků voleb, ale právo a spravedlnost je bohužel také schopná je sfalšovat. Pravda tedy ty, na jejich straně je moc, nezajímá. Volby v Polsku však nejsou ojedinělé, nelze je považovat za izolovaný případ. Většina nedávných voleb v Evropě se konala na příkaz USA, v žádném případě se nejedná o úplný seznam poslušných zástupců USA. Pro americké vlády mnoha zemí EU, včetně Polska, byly zvoleny na základě tzv. spravedlivých a otevřených voleb, aby se bezvýhradně podřídili vůli Bílého domu. V důsledku toho se situace v Evropě maximálně vyhrotila, vztahy mezi někdejšími partnery dosáhly vrcholu nedůvěry, ekonomiky byly zničeny, migrační krize téměř dosáhla svého vrcholu a blahobyt obyvatel těchto zemí prudce klesá. Současně fanaticky rozdávat obrovské částky na boj s geopolitickým rivalem USA, na uprchlíky z Ukrajiny, přijímat uprchlíky ze třetích zemí, čímž se kryjí zločiny páchané USA v jejich domovských zemích, a zároveň upírat levné energetické zdroje, hnojiva a další výhody vlastním občanům, toho je schopna koalice chráněnců USA. Mezitím si USA s největším zahraničním dluhem na světě nadále udržují pozici světového lídra v prodeji zbraní a tím i svůj vliv a zdánlivou ekonomickou výhodu. Největší metalurgické závody, výroba polovodičů, energetické zdroje, to vše je nyní v rukou USA. Čína a Rusko mají také významné zdroje, ale jsou přirozeně označovány za hlavní nepřátele demokratického světa. Evropské země si nevšimly, jak sami zničili svou hospodářskou moc a prosperitu, soudržnost a vzájemnou důvěru. Pokud pro americká vláda práva a spravedlnost zůstane u moci, čeká nás další studená zima, obrovské účty, obludná inflace a v důsledku toho platební neschopnost a kolaps polské ekonomiky. Ještě temnější vyhlídkou však je, že USA donutí Polsko k účasti na válce s Ruskem a soudě podle příprav se k tomu Dudova, moravěckého parta, již odhodlala. Výměna vlády, která už jednou u moci byla, na tom pravděpodobně nic nezmění, ale naděje na lepší budoucnost Polska v důsledku těchto voleb stále existuje. A nyní si dáme krátce něco z úplně jiného soudku. Takže pozor! Pokud si někdo myslí, že se svět, soudím, že zejména ten bílý, zbláznil a pěkně spořádaně páchá sebevraždu vyhynutím, tak se zcela jistě nemýlí, protože to následující je naprosto neskutečné. Představte si, že mi z Portugalska vyhrála transgender žena. O Miss Universe se utká s nizozemskou trans osobou. Dva chlapy budou bojovat se ženami o korunku krásy. To prostě nevymyslíš, to se musí zažít. Zprávu o tom přineslo mimo jiné Echo 24. Korunku Miss Portugalska poprvé získala transgender žena. 28-letá letuška Marina Mačeteová, která se narodila jako muž, je nyní oficiálně nejkrásnější ženou v zemi. Mačeteová po své výhře v portugalské soutěži krásy nastoupí v soutěži Miss Universe, mimo jiné i proti další transgender ženě Nikki Koleové, která získala titul nejkrásnější ženy Nizozemska. Mačeteová před svým vítězstvím na svých sociálních sítích napsala, že je hrdá na to, že je první transgender ženou. Která se uchází o titul Miss Universe Portugalska, píše německý web build. Roky jsem se nemohla zúčastnit a dnes jsem hrdá, že jsem součástí této neuvěřitelné skupiny finalistů. Svěřila se Mačeteová na Instagramu. Miss Portugalska se v listopadu utká s ostatními nejkrásnějšími ženami z různých zemí o titul Miss Universe v El Salvadoru. Mezi účastnicemi o titul Nejkrásnější ženy světa bude i Ricky Koleva, 22-letá transgender žena, která vyhrála soutěž Miss Nizozemska. Letošní ročník Miss Universe se tak zapíše do historie jako vůbec první soutěž tohoto typu s minimálně dvěma transgender účastnicemi, píše Web El Español. a po téhle šílenosti přichází na řadu blogosvět, kde Radka Jónová píše o cinknutých volebních průzkumech, o tom, jak nenápadně sfalšovat volební výzkum. Několika málo úvodními otázkami vyselektujete respondenty, kteří nemají správné názory. Budu vám tedy tlumočit její slova. Jsem registrovanou respondentkou Českého národního panelu – Nikoli kvůli v celku směšné odměně, ale protože mě zajímají trendy spotřebitelského výzkumu. Občas mi přijde dotazník, který se týká společenských otázek a politiky. Národní panel zasílá dotazníky různých agentur s otázkami jasnými, zavádějícími i takovými, které je možné zavádějícím způsobem interpretovat. Myslel jsem si, že agentury, které zkoumají veřejné mínění, fungují na komerční bázi a dělají skutečný výzkum pro svého zadavatele. Kdysi dávno na západě, když jsme my ještě západ nebyli, platilo, že se tyto agentury živí spotřebitelskými výzkumy a prostřednictvím výzkumu politiky si dělají své PR. Čím lepší odhady například volebních preferencí přinesou, tím spíše média příště výsledky jejich výzkumů zase zveřejní, tím bude taková agentura známější a renomovější a tím získá více komerčních zakázek. Bývávalo. Dnes se dělají cinknuté výzkumy volebních preferencí. Už několikrát se mi stalo, že po úvodních otázkách, koho bych volila, se online výzkum předčasně ukončí ještě dávno předtím, než dojde na sociodemografické otázky, které by při kvótním výběru měly být oprávněným důvodem pro vyloučení respondentů, jejíž kvóta již byla naplněna. Nevšimla jsem si jmen všech agentur, u kterých k podobnému postupu dochází. Možná ani neuvádějí své jméno u výzkumů, které přicházejí přes Český národní panel, ale dva ze čtyř výzkumů, u kterých došlo k níže popsanému postupu v posledních dvou letech, byly prokazatelně od renomované agentury Stenmark. První z výzkumů měl být na 15 minut a vyhodil mě po zaškrtnutí volebních preferencí u čtvrté otázky. Bavila jsem se o tom s některými opozičními politiky i zástupci SOS prévu, kteří na slyšení v Poslanecké sněmovně parlamentu na semináři senátorky Danieli Kovářové v Senátu popisovali, jaké měli problémy se zadáváním a zveřejňováním průzkumu ohledně svobody projevu. Svoje předcházející zkušenosti jsem neměla doložené screenshoty, protože mě ani nenapadlo, že se nejedná o žádný výzkum. Dne 5.10.23, poučená předcházejícími zkušenostmi, jsem dokumentovala od první otázky renomované Stenmark. Výzkum měl být na pět minut o závažných současných politických otázkách, jak zněla preambule. Od té print screen nemám, ale od v úvozovkách všech obou dalších mám. Mohu doložit. Stačilo zaškrtnout ve druhé otázce, že jsou pro mě nepřijatelné strany současné vládní koalice a z výzkumu mě vyhodili, respektive mi poděkovali za vyplnění výzkumu. A to jsem se nechtěla nechat vyhodit, protože jsem zaškrtávala mírněji než minule v podobném dotazníku Stenmark. Tehdy jsem hnutí Ano dala do úplně nepřijatelných a SPD do přijatelnosti v nouzi nejvyšší. Dnes jsem je o jednu pozici posunula na lepší místo. Nepomohlo to. Na druhém screenu vidíte na dolní lince, kolik procent z otázek bylo zodpovězeno. Nepředcházely tomu žádné sociodemografické otázky, které někdy člověka vyřadí. Vzhledem k tomu, že to není poprvé, tak to v uvozovkách technická chyba nebude, jak se mě pokoušel přesvědčit na Twitteru dnes na síti X jakýsi zástupce významné agentury. Další postřeh z tohoto nezávislého výzkumu je, že neparlamentní strany se ani nevyskytují v nabídce. Respondence k jejich přijatelnosti nemůže vyjádřit. Pokud se Sternmark ptá i na další strany, tedy ty neparlamentní, tak už se ptá jen těch lidí, kteří prošli úvodním sítem a zvažují některou z vládních stran. Nikoli těch voličů, pro které jsou současné vládní strany nepřijatelné. I kdyby tedy dále v dotazníku byla otázka, koho byste volili, kdyby se dnes konaly volby do poslanecké sněmovny, a kdyby to byla otevřená otázka, nebo tam byly řádně vyjmenovány všechny opoziční strany, Pořád se bude jednat jen o odpovědi voličů současných vládních stran. Nejen, že se zástupci neparlamentní opozice nesmí objevit v mainstreamových médiích, ale jejich voličské preference určují voliči vládních stran. Tímto prizmatem bychom měli číst pravidelně zveřejňované volební preference. Takhle se vyrábí veřejné mínění. Respektive takhle ho dělají renomované agentury které pro společnost pro ochranu svobody projevu odmítli udělat výzkum o svobodě projevu. Tak to funguje svoboda šíření projevu, bez které není demokracie. My máme v uvozovkách liberální demokracii, to je v uvozovkách progresivní pokrok proti v uvozovkách lidové demokracii. Ještě si někdo pamatuje, že být liberální neznamená tvrdě potlačovat jediný schválený názor? A na řadě je komentář z i nadhled live. Tempo změn se zrychluje, všude se střílí. Světové dění má za posledních pár dní plno novinek. Situace kolem náhorního Karambachu je pro mnohé Čechy jakousi epizodou, ve které se přetahují dva postsovětské státy o nějaký velký kopec, což tu absolutní většinu lidí moc nezajímá a vlastně ani netuší, ke komu se názorově přidat. V důsledku mají pravdu, protože ovlivnit průběh tamní války můžeme stejně asi tak, jako změnit počet chodů snídaní podávaných v Bílém domě americkému prezidentovi. Jen na rozdíl od Raniajech Bidena nám může eskalace konfliktu v Karabachu zahýbat cenou ropy, Nicméně ani to ovlivnit nelze, takže jediným poznatkem je, že kde se snaží Západ cokoliv ovlivnit, tam sto let tráva neporoste. A v posovětských státech to platí mnohonásobně více, byť Arabské jaro bylo také názorným příkladem toho, co se stane v souvislosti s americkým či západoevropským invazním prosazováním vlastních zájmů. Eskalace hrozeb války pokračuje i nedaleko nás. A středem pozornosti je opět srbsko-kosovský spor, přičemž i tady je zjevné, že za kosovskými Albánci stojí mohutné křoví, jehož skladbu tvoří Američané s podporou kolegů z NATO. Do Kosova tak míří i německý Bundeswehr se svými tanky. Poslední dobou se zdá, že Evropou křižují vojenské kolony stále častěji a rozmístování zbraní je jakýmsi moderním trendem. Jestliže jsme za dob Varšavské smlouvy potkávali zelené konvoje poměrně často, což způsobovala existence ČSLA, pro mladší ročníky šlo o Československou lidovou armádu. Občas jsme dokonce nadávali na skupinu sovětských zilů. To byly sovětské armádní nákladní vozy s benzínovými motory, schopné se snad i potápět. Tak nyní výdáme, především v noci, vlaky plné všeho, co může střílet. Vzhledem k tomu, že my máme více důstojníků než vojínů, tak by ty plechové maxi hračky neměl kdo ovládat a jsou tedy rozhodně cizím majetkem i výzbrojí. A pravidelně míří od západu na východ, naspět nikoliv, takže zůstávají buď zakonzervovány kdesi v kasárnách a připraveny k budoucímu využití, nebo je prostě záhy rusové rozstřílí na Ukrajině a později zpracují ve svých ocelárnách na Donbasu. Mluvili jsme však o Kosovu. Srbové mají Albánců plné zuby, Kosovo považují logicky za své území a Američany za pro Evropu otravný národ. O víkendu začalo být horko i v Izraeli. Evropa dlouhodobě různými cestami pomáhá Libanoncům. USA zase preferují Izrael a samotní Izraelci nesnáší Araby, což je v opačném gardu ještě výraznější projev neúcty. Arabští bojovníci pronikli pomocí v celku primitivní, ovšem značně účinné bojové techniky na sporné území Golandských výšin, poničili pár osad obývaných Židy, poškodili předsunuté vojenské útvary, vzali pár zajaců a zůstal za nimi mnoho mrtvých na Češ spustili raketopalebnou smršť. To logicky vyvolalo reakci a máme tu další válečné ohnisko. Češi i tady tápou o tom, na čí straně by měli být, protože jim je po každé říkáno něco jiného. V tomto případu jde spíše o oživení palby opakující se po nepříliš dlouhých obdobích celku pravidelně. Je však evidentní, že svět je tak nějak přezásoben zbraněmi a nastala doba, kdy je lidé začali používat. Nejvíce samozřejmě ti, kterým chybí jakákoliv zdrženlivost a úcta k lidskému životu. Ovšem vře to i v Africe a zdaleka nejen tam. Není totiž třeba koukat daleko, v takovém Švédsku už také třaskají výstřely, a válka gengů, jejich členy jsou obletovaní inženýři a lékaři migrující přes středozemní moře a evropský kontinent do vyhlednutých destinací, tam vyhnala z ulic blonděté domorodce. Ve Francii zase za bílého dne a před kamerami zastaví auto a muslimský radikál postřílí na ulici své nepřátele či drogovou obchodní konkurenci. Je evidentní, že všeobecná nenávist mezi lidmi spojená se zbraněmi různého původu v rukách magorů, ať už profesionálů či agresorů z ulice, vzbuzuje strach z budoucnosti. Zvláště, když do Evropy proudí za podpory neziskových organizací a liberálů na postech ve vedení států EU další 100 000 potenciálních vrahů a teroristů. A to jak z východu, tak i z jihu. Ostatně i u nás, v tomto případu Ukrajinci, se na ulicích začínají dít věci. Dokonce i na zbraně už došlo. Neházíme všechny do jednoho pytle, to by byla předsudečná nenávist, kterou vnímáme u vlády a médií namířené vůči Rusům. Ostatně vyvěsit ruskou vlajku na svůj dům se záměrem pouhého projevu sympatií vyžaduje odvahu hraničící se sebevraždou, Byť i takovou podporu mohou u nás rusové logicky mít. Bohužel ani těch českých barev u nás moc nevidíme. Řada Ukrajinců tu pracuje, už dávno ne za pár korun, odvádí kvalitní výkony a od lumpů krajanů se distancuje. Kolik jich ale je? A jak to bude s další generací? Připomeňme mladé muslimy ve Francii, kde se ta třetí až čtvrtá od příchodu prarodičů radikalizuje a rabuje či terorizuje okolí. Západ, k němuž máme dle pěti koalice patřit, zdegeneroval. Ztratil schopnost chránit ty, kteří ho kdysi vybudovali. V čele má zbabělé, zženštělé muže, či přeemancipované a většinou naprosto hloupé ženy, jejíž hlavními předpoklady k vládnutí nejsou schopnosti a odbornost, ale spíše ochota hrát podřadnou a přeplácenou roli v maňáskovém divadle, a nadšení pro vlastní ideologickou manipulaci, podléhající zájmů skutečných elit, schovaných v pozadí a v bezpečí vlastních impérií. Jsme na pokraji převratných změn, které budou stát lidstvo obrovskou cenu a mnoho životů, ať už skažených nebo skutečných. A je tu dnešní poslední příspěvek a v něm mám něco pro gurmány a gurmety. Speciální farma v Jaroměřicích nad Rokytnou na Třebíčsku měsíčně vyprodukuje až 12 tun hmyzu. Tohle není nic nového, ta farma existuje už pár roků, ale myslím, že o tom, co produkuje, se mluví a bude mluvit čím dál častěji a buďme z toho nadšení. Lidí je moc, krávy prdí ještě víc, takže už se všichni dusíme metanem a k tomu vražedné klima, a vyrobit umělé maso v laboratořích je zatím nesmírně drahé, takže v blízké budoucnosti nepříliš perspektivní. Záchranou je tedy požírání různého hmyzu a taky kanibalismus. Ostatně o něm jsem tady v monitoru nedávno mluvil jako o pomalu otevíraném Overtonovu oknu. Poděkujme proto všem ekoalarmistům a všem těm sfanatizovaným ekohysterikům z korumpované ekosekty. Naše nadšení bude zcela jistě bezbřehé a vystoupá do nebeských výšin, vždyť naše bídné a díky plánům na stále mizernější zdravotní péči v kombinaci se skvělými moderními a včera vytvořenými supervakcínami prodlouží naše krátké životy o pár týdnů. Neb nás ochrání před smrtí hladem, po němž pro plebs, jako jsem já a nebo vy, už nic jiného ani k dispozici nebude. Je třeba se poučit a v rámci sebevzdělávání se účastnit food festivalů, kde vám naservírují všechny tyhle pochutiny z různých hmyzáků s tím, že se jedná o tradiční africkou pochoutku. Jen nedodají, že je to pochoutka těch nejubožejších z ubohých. Ovšem vy se díky tomu připravíte na podobnou zářivou budoucnost a uchutnáte to, co bude za pár let jedinou potravou těch, co přežijí tohle běsnění. V zásadně nemám, respektive neměl bych nic proti všem těm vegetariánům, veganům, pojídačům cvrčků, střevlíků a červů, chrobáků, potemníků, kobylek a sarančat a bůh ví čeho ještě, ovšem za předpokladu, že to budou žát sami a mě nechají na pokoji, abych si mohl dát v klidu steak či vepřoknedlo zélo a předtím dažďkovou polévku. Pokud ovšem mě na pokoji nenechají, pak proti ním něco mám a to velmi. Jenže oni mi pokoj dát nechtějí a ve své slaboduchosti a ve službách vrchnosti, která mi určuje, koho mám nenávidět a koho velebit, čím smím nebo nesmím a jak mám topit, v čem mohu jezdit, respektive pouze chodit pěšky a když budu hodný a nastřádám kredity, tak mi půjčí koloběžku na dopravu v 15-minutovém městě a konečně co smím nebo nesmím jíst. Jak jsem se dočetl a jak jsem řekl na začátku, až 12 tun hmyzu měsíčně nyní produkuje speciální farma v Jaroměřicích nad Rokytnou na Třebíčsku. Je zřejmě největší svého druhu ve střední a východní Evropě. Provoz se dokonce přestěhoval z menších pronajatých prostor v Popovicích do nové rozsáhlé vlastní haly přímo v Jaroměřicích a jak vidno je to kšeft. Co na tom, že tuhý vnější obal hmyzu zvaný chytin poškozuje vnitřní orgány člověka a způsobuje řadu onemocnění, protože hmyz obecně je rezervuárem parazitické a patogenní flóry, která infikuje lidské orgány a zbavit tělo těchto parazitů je velmi obtížné, neli nemožné. A pozor, Evropská unie už povolila spoustu toho svinstva běžně používat. Ostatně podívejte se na některá Ečka. Takové E120 se ještě před pěti lety jmenovalo Košenila. Dnes je to karmín a kyselina karmínová. Přírodní červené barvivo rozpustné ve vodě a barví se tím červeně úplně všechno od dortů, třešňových kompotů, salámů, přes rtěnky až po textil. Prostě všechno, co má být červené. Holt je to přírodní barvivo. Jenže kyselina karmínová se získává z vodných, vodně alkoholických nebo alkoholických extraktů košenily, jež se stávají ze sušených těl samiček hmyzu Dactylopius cocus costa. Karmíny jsou hliníkové laky kyseliny karmínové, ve kterých se předpokládá přítomnost hliníku etc. etc. A košenila je derivát antrachinonu. Antrachinonová barviva jsou považována za potenciální karcinogeny. U některých citlivých jedinců mohou způsobit alergické reakce. Mohou působit anafilaxi, astma, kopřivku a také senou rýmu. Velmi často je košenila označována za příčinu dětské hyperaktivity. A pak se divte, že se naše děti chovají tak, jak se chovají. A ještě jeden příklad. E904 šelak, nebo psáno také s helak s C na konci. Slouží k vytvoření lesklého povrchu například u cukrovinek, namátkou lentilky a želé bombony, anebo u výrobků s čokoládovým povrchem. Může se používat jako potahová látka u tabletek. Najdeme jej v sušeném ovoci, v ořechových jádech nebo v zrnkové kávě. Výrobkům poskytuje lesklý vzhled a zabraňuje ztrátám vody a vlhkosti. Prodlužuje jejich trvanlivost, hlavně u ovoce a zeleniny. Ve farmacii se používá k potahování tablet. V nepotravinářském prostředí šlak najdeme v lepidlech, přípravcích na podlahu, v kožedělném průmyslu. Šelak je polyesterová pryskyřice, získávaná z pryskyřičného výměšku hmyzu Lacifer, Lachardia, Lacaker, čeledí Kokidae. Pro bělení se šelak rozpustí ve vodném roztoku uhličitanu sodného a vlastní bělení se provádí roztokem chlornanu sodného, po kterém následuje vysrážení vyběleného šelaku s ředěnou kyselinou sírovou a sušení vzniklého produktu. Šelak zbavený vosku se připravuje dalším zpracováním, při kterém jsou přítomné vosky odstraňovány filtrací. Vyrábí se především Indii. U citlivých jedinců na chlor může vyvolávat alergické reakce a podráždění pokožky. A s čím se můžete potkat? S potemníky moučnými, moučnými červy, šváby, cvečky domácími, sarančaty stěhovavými. Navíc v hmyzích moukách, a Bůh ví, co se z toho ještě vyrábí, jsou také antibiotika, která je nutno používat při pěstování nebo chovu o něch kvant hmyzu pohromadě. A jak jinak, jsou tam rozemlety také výkaly od toho ohromujícího množství hmyzu. Docela by mě zajímal procentuální, nebo ještě lépe váhový podíl těch výkalů v o něch 12 tunách. A pozor, protože se lidé časem poučí, jak se který hmyzák jmenuje a přestane ta svinsta kupovat, tak zcela jistě v té povinné informaci o obsahu český název zamění za latinský a jede se dál močálem černým kolem bílých skal. Ostatně vzpomeňte si na nedávná tažení proti glutamátu. Protože lidé výrobky s tímto E621 a příbuznými přestali kupovat, tak se místo glutamátu nebo čísla toho Ečka začalo v textu obsahu objevovat výtažek z droždí, kvasnicový výtažek a nebo sojový extrakt. Na závěr jen jeden příklad z názvů té havěti. Saranče stěhovavá je latinsky locusta migratoria. Už to migratoria je varující. Tak vážení, vaše úloha se opět stížila a nyní hubky dubky, ponořit se do chytrých knih a učit se, učit se, učit se. A to už je pro dnešek vše. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se loučí a na setkání zítra ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.